Takže ahoj, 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 tady je Martin. Takže ahoj, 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 tady Martin. To, proč jsme se tady sešli dneska, má jednoduchý důvod. Já jsem natočil jedno video na téma deprese a boj s ní, odkaz bude tady. A někteří diváci to pochopili a brali tak, jako že to je žert, že si z toho dělám srandu. A dokonce někteří mi psali, že o tom nic nevím a tak dále. Nevím, jestli jste to někdy postřehli. Já myslím, že v několika videích jsem to dokonce říkal, že jsem vystudoval psychologii v Římě a tak. Takže myslím si, že o tom vím docela dost. To video bylo brané jako ne návodné, ale jak se vypořádat s depresí pomocí vtipu, protože když budeme pořád jenom smutní, tak to taky jako není zrovna ono. Každopádně dneska si vysvětlíme, co to jsou deprese na trochu profesionálnější bázi. Takže co to je deprese? Jak poznat, co to je deprese a jak si s ní můžete vy nebo vaši blízcí poradit? Všichni máme jednou za čas blbou náladu. To je úplně normální. Venku je špatné počasí nebo jste se s někým pohádali. To je naprosto normální. I když se ale takovýmhle náladám často říká depka, o deprese se ve skutečném slova smyslu opravdu nejedná. Proto bych chtěl opravdu zdůraznit základní symptomy deprese, abyste mohli poznat, co je jen obyčejná náladovost a co už je deprese. A co už je opravdový duševní problém. Když je někdo v depresi, tak má takovouhle blbou náladu delší dobu. Není to otázka minut nebo hodin. Je to opravdu otázka několika dnů, měsíců. Člověk takhle delší dobu smutní a to, z čeho měl dřív radost, co ho bavilo, už ho třeba nebaví. Takový jedinec často trpí velmi nízkým sebevědomím a pocitem, že nic nemá význam, nic nemá cenu. Nechce třeba svůj volný čas trávit s rodinou, s kamarádama a když je to hodně špatný, tak nechce ani ráno vylézt z postele. Velmi často se taky objevuje například únava nebo všeobecně problémy se spánkem, že spíte velmi krátce, velmi špatně, přerušovaně, ráno po probuzení v uvozovkách máte pocit nedospání. To je jeden ze základních symptomů, který ukazuje na dlouhodobě neřešitelný nebo neřešený stav deprese. Nebo naopak nemůžete velmi dlouho usnout a v noci se budíte. A nebo naopak máte potřebu spát mnohem více než dřív. Hluboká deprese taky může způsobovat myšlenky na sebepoškozování a nebo sebevraždu. Tomuto jevu se říká sebevražedné tenze. Proto je nesmírně důležité uvědomit si, že deprese opravdu je, že deprese existuje a je potřeba řešit ji s doktorem nebo s odborníkem, například jako jsem já, ale k tomu se ještě dostaneme. Pokud si z tohohle videa odnesete jenom jednu věc, tak chci, aby to byla tahle. Ten, kdo je v depresi, tak to neznamená, že je jenom slabý. Nebo že si všechny ty stavy přivodil sám. Ten, kdo je v depresi, za to opravdu nemůže. A deprese jako taková je prostě nemoc. A opravdu se z toho nedá dostat tak, že budete v uvozovkách lepší nebo budete mít lepší náladu, sluníčkovou a tak dále. Protože už ten základ slova deprese je o tom, že nemáte tu dobrou náladu.
V České republice ročně trpí depresí asi 700 tisíc lidí, kteří vyhledají odbornou pomoc. Což už je docela vysoké číslo. A tuhle nemoc může dostat opravdu každý. Někdy se to objeví po nějaké těžké životní situaci. Po nějakém třeba úmrtí blízké osoby nebo nějaké tragédii, například nějaké haváry a tak dále. Velmi často depresí trpí teenageři, u kterých došlo k rozvodu rodičů. Je to nemoc, která se bohužel do dnešních dnů nedá úplně snadno vysvětlit. Našly se sice nějaké přípravky, forma antidepresiv a tak dále, ale ty přípravky pouze tlumí ty příznaky, oni neodstraňují tu příčinu. Úplně stejně jako při jakémkoliv jiném trápení, může pomoct, když se svým problémem někomu svěříte. Například rodičům, nebo kamarádovi, kamarádce, nebo ve škole svému oblíbenému učiteli, učitelce, osobě, které důvěřujete a máte k ní takový kladnější vztah. Se samotnou léčbou deprese vám potom může samozřejmě pomoci doktor, lékař. Stačí, když navštívíte svého obvodního lékaře, který vám potom doporučí terapii u psychologa, takzvanou kognitivně behaviorální terapii, a nebo vás pan doktor odkáže k psychiatrovi na to, aby vás vyšetřil a předepsal vám nějaká antidepresiva, například SSI. Je spousta léků, které dokážou tlumit příznaky deprese. Jeden z výborných například je kvetiapin. A tak dále, těch léků je skutečně mnoho. Důležité je depresi nedržet v sobě, nedržet ji pro sebe, nedržet ji v tajnosti, protože věřte mi, že ty problémy jen tak sami neodejdou. Opravdu se nebojte vyhledat psychiatra nebo psychoterapeuta nebo psychologa. Oni vám opravdu pomůžou, protože je to jejich práce. A kdybyste chtěli třeba pomoct vy osobně, neváhejte mě napsat. Můžeme se sejít a celou věc společně probrat a třeba i najít nějaké rozumné řešení a východisko z vaší těžké životní situace. Deprese se velmi často vrací. Ona není taková, že by jste si ji zbavili a hotovo, už mám na dosmrti pokoj. Deprese se vrací v různých cyklech. Většinou se vrací při špatném počasí, při změně počasí, na to horší počasí, nebo v zimě a tak dále, kdy je brzy tma a náš mozek si nedokáže jakoby velmi rychle zvyknout a přizpůsobit se změně času a toho biorytmu a tak dále. V tu chvíli velmi často nastupuje deprese. Takže, jak jsem říkal, to by bylo asi pro tohle video všechno. Pokud mě napíšete se svým problémem, nebo byste ho chtěli nějakým způsobem řešit, určitě klidně můžete. A jak jsem říkal, tady to video původní není zas až tak původní. Berte ho, že je točené trochu s nadsázkou, trochu v žertu, abyste i vy, co jste v depresích, při sledování YouTube a mých videí, abyste se i vy trochu zasmáli. Tak, ahoj, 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 to byl Martin.